Pavle, máme za sebou poslední zápas v Generali Areně bez diváků, tak jak z tvýho pohledu vypadal? Tak já si myslím, že jsme v první polovině hráli špatně, dali jsme gola, co jsme chtěli, no ale potom zase po naší chybě jsme dostali na 1-1. Pak už do poločasu už jsme toho moc nestihli. No a druhou půli už jsme to pohlídali, že Leo dal gola, pak jsem měl asi tři šance, mohl jsem dát tři góly, aspoň potom před koncem se dal na 3-1. Já myslím, že jsme to zvládli, že zaslouženě jsme vyhráli. Tam to vypadalo, že nás Budějovice před koncem trošku zatlačili. Čím to bylo podle tebe způsobený? Tak podle mě vedli jsme 2-1, chtěli jsme udržet výsledek, báli jsme se už potom chodit ve více počtu jako dopředu. Zatlačili nás, no to je pravda, no a pak naštěstí jsme dali toho gola, no, uklidňujícího. Dneska zase podporovali fanoušci za branama a ta děkovačka přes ten ochoz, přes bránu byla hodně nevšední. Zažil jsi někdy něco podobného? Ne, teď jsme se tomu klukama smáli, že tam skáčem a vlastně jakoby nikdo není vidět, že to natáčí kamery, ale diváci si to zaslouží, že přišli takhle nám pomoct, že nejsme na tribunách, zaslouží si to, že jim takhle poděkujeme. Teď nás v týdnu čeká Feyenoord, mohl nás tenhle zápas nějakým způsobem prověřit před Evropskou ligou? Já si myslím, že jo, tak každý zápas nás může prověřit. Udělali jsme spoustu chyb, spoustu dobrých věcí, schrneme si to zítra na videu nebo v úterý na videu a ponaučíme se z toho a na Feyenoordu budeme chtít udělat co nejlepší výsledek. Hodně byl dneska vidět návrat Lea Kveukeho. Jak je podle tebe pro tenhle tým důležitý? Leo je náš nejdůležitější hráč, jo. To vidíte, je to tank, z řepu se tam dneska pral jak bizon. Je pro nás důležitý hodně.